Dobrý den, vítám vás v malebné vinařské obci Moravská Nová Ves, kde jsme pro vás do nabídky připravili rodinný dům, určený k celkové rekonstrukci. Jeho zastavěná plocha a nádvoří je 352 metrů čtvereční a k němu náleží rovinatá zahrada o rozloze 323 metrů čtverečních. Pojďte se s námi podívat. Dům je rozdělen na dvě části. Přední část orientovaná do ulice je řešená jako 2+1 s prosklenou verandou, velkou koupelnou a šatnou. Za touto hlavní části domu se nachází další 3 pokoje se samostatnými vstupy, z kterých jde vybudovat další bytová jednotka o dispozici 2+1 nebo 3KK. Skvělým benefitem této nemovitosti je velký dvůr a rovinatá zahrada. Hledáte-li dvougenerační bydlení, které si můžete zrekonstruovat dle svých představ, neváhejte si domluvit prohlídku této nemovitosti.